Co se dozvíte v dnešním videu? Zdravotní problémy Kerryho Price. Bright White zaskakoval na farmě Vegas, Panarin na mistro ta nepřijede, Lenner kritizuje NHL, debit Spencera Naita a Bartošák nafackoval soupeři. Ahoj, já jsem Libor a po týdnu je tu opět v kostce. Pravidelný pořád, který zrnuje dění v hokejovém světě. Ještě na začátek ale musíme poděkovat všem našim členům a to zvláště těm na nejvyšších úrovních, což je trenér Honzíkmen a generální manažeři Jack HCZ, Kuba Horňáček, Lukáš Homola, Saša Vlachinský, Pelek a Miloš Radena. Jdeme se na to podívat. Kerry Price má otřes mozku. Hlavní trenér Montrealu Dominik Ducharme oficiálně oznámil, že jednička tohoto slavného kanadského klubu Kerry Price utrpěl v zápase proti Edmontonu lehký otřes mozku a mimo by měl být přibližně další týden. V úterním ranním duelu Montrealu s Edmontonem do Price narazil Alex Chiasson, trefil ho přímo do hlavy a nejlépe placený golman současné NHL musel z duelu tak odstoupit. Při svém zákroku byl však či zády k Priceovi, takže to zřejmě nebyl úmysl, což také potvrzovali slova kanadského útočníka, který se po zápase za celou situaci omluvil a dodal, že v tom opravdu nebyl žádný úmysl zranit tohoto golmana. Tato sezóna je pro Kerryho Price hodně obtížná. Nedávno totiž laboroval se zraněním v dolní části těla a k tomu vynechal i pár dalších zápasů kvůli drobným zraněním. Díky tomu dvojka týmu Jake Ellen má na svém kontě pouze o čtyři zápasy méně, no a jeho čísla jsou na lepší úrovni. Jedna z nejspolehlivějších dvojek v lize Jake Ellen odchytal letos 21 duelů s procentuální úspěšností 91,17 a průměrem 2,57 gólů na zápas. Jednička týmu Kerry Price odchytal duelů 25, avšak pouze s úspěšností 90,14% a průměrem 2,64. Díky astronomickému platu Careyho Price a především jeho zkušenostem z důležitých utkání, na které se dokáže skvěle připravit a koncentrovat, je role jedničky zřejmě stále neohrožena, pokud tedy nebudou přetrvávat další zdravotní problémy. Philadelphia připomenula speciálními dresy Lindblomů v boji s rakovinou. Před dvěma lety byl švédskému hokejistovi Oskaru Lidblomovi v barvách Philadelphia Flyers diagnostikován Ewingův syndrom, což je onemocnění nádorového typu v dutině kostí. Oskar se i hned pustil do léčby s odhodláním, aby se co nejdříve mohl vrátit na ledová kluziště. Už loni však NHL rezonovala novina, že je zdrav a že je připraven se vrátit do hry. Minulý týden jeho tým zdal hold nejen jemu, ale i všem lidem, kteří bojují s jakýmkoliv rakovinotvorným onemocněním. Nejenže zápas odehráli hráči ve speciálních fialově zabarvených dresech na podporu lidí s rakovinou, tak na rozbruslení věl jako první právě Lindblom a poté za ním i jeho spoluhráči, kteří měli dres s jeho číslem 23 i s jeho jménem. Flyer zároveň ustěli i další, jmenovitě třeba 17-letý fanoušek Filadelfie Tony Campisi, který bojuje už s druhou rakovinou za takto krátký čas. Všichni hráči i realizační týmu tleskali, zatímco mladý to nebyl na stadionu přítomen skrze videohovor. Dalším zmíněným byl Steve Footit, což je veterán americké armády, který se stal zdravotním bratrem. I když on sám bojoval s rakovinou, tak se stral zároveň i o další pacienty, kteří trpěli podobným onemocněním. Veterán Brightwhite zaskakoval na farmě Vegas. Farma hlavního týmu Vegas Golden Knights, tedy Henderson Silver Knights, museli v noci řešit velký problém. Jejich jednička Logan Thompson se totiž zranil a tým tak musel rychle hledat náhradu. Do bránky se jako prozatímní jednička postavil Čech Jiří Patera, dvojku mu pak dělal dokonce 48-letý Kanaďan Fred Braidwaite. Ten od roku 2012, když působil v německé Delize, nenastoupil k žádnému soutěžnímu utkání. Z ničeho nic se však po téměř deseti letech objevil na soupisce týmu AHL. Do dolu sice nenastoupil, avšak i tak se na Twitteru i hned objevil tweet Atlanty Treasures, která upozornila na fakt, že se Fred Braithwaite stal oficiálně nejstarším hráčem, který byl na soupisce k profesionálnímu hokejovému zápasu a byl někdy členem jejich organizace. V Atlantě Fred působil pouze na farmě, avšak právě v jejich helmě nastoupil i k rozbruslení v Hendersonu. Tento veterán nastoupil v NHL celkem 254 duelům za různé týmy, jako bylo Calgary, Edmonton, St. Louis a dalších 91 startů přidal i na farmě v AHL. Braidwaita si mnozí z vás můžou pamatovat hlavně díky jeho skvělému zákroku proti Detroitu, kdy mu z výstroje vypadl kotouč. On se však dokázal velmi rychle zorientovat, otočit se a hokejkou vyškrábnout puk přímo z brankové čáry. Panarin na mistrovství nepřijede. Artemi Panarin má za sebou velmi zvláštní ročník. Z úvodu byl totiž nařknut jeho bývalým trenérem Andrejem Nazarovem, že napadl 18-letou dívku v baru v Rize. Jeho bývalí spoluhráči však vyjádřili Panarinovi velkou podporu a celá aféra se zdála pouze jako smyšlený útok z pohledu Ruska na Artemie. Panarin se totiž veřejně netejí tím, že je odpůrce ruského režimu a samotného Vladimíra Putina a nemá problém to říct kdekoliv a kdykoliv. Panarin si kvůli tomuto incidentu vzal pauzu a vynechal několik utkání. Teď už je však zpět a za 37 zápasů v této sezóně má na svém kontě už úžasných 55 bodů. Playoff se však Rangers i přes dobrou formu vzdaluje a tak se začaly rojit spekulace, zda nejlépe placený ruský hokejista přijede pomoci Rusku na mistrovství světa. Poslední vyjádření však ukazují, že Panarin opravdu nepřijede. Pokud vím, tak Panarin řekl, že základní část a následné playoff v Bublině bylo pro něj velmi náročné a nechce žít opět v Bublině. Podle mých informací je toto důvod jeho neúčasti na letošním šampionátu, řekl Vladislav Tretjak. Zda je však skutečným důvodem opravdu život v Bublině nebo spory mezi Panarinem a Ruskem, to se nejspíše nedozvíme. Každopádně by to asi taky dávalo smysl. Lenner není spokojen s kroky NHL, připadá si jako ve vězení. Robin Lenner je známý díky své upřímnosti, ať už jde o osobní problémy nebo o to, co mu vadí ve společnosti. Tentokrát si slovně vyšlápl na samotnou NHL a na její kroky. Liga totiž dotlačila všechny hráče do povinné vakcinace proti viru COVID-19 a za to přistíbila uvolnění opatření. To se však dodnes nestalo a Lenner svoji situaci popsal: Cítím se jako ve vězení. Pojďme se na to podívat. Dostali jsme se do bodu, kde se musíme podívat na psychickou pohodu lidí. Nejen nás NHL, ale úplně každého ptát se, jak a kdy se můžeme co nejdříve vrátit do normálního života, protože toto je velký problém. Ale lhát nám jen, aby nás dotlačili do vakcíny, to je podle mě neakceptovatelné, řekl otevřeně Robin Lenner. Zástupce komisaře ligy Bill Daly však Lenerovi oponuje a tvrdí, že žádné sliby ze strany uvolnění opatření od ligy vůbec nepřišly. Lenner však vidí za každým vyjádřením NHL jen další a další výmluvy. Nedávno se údajně vyjádřil, že počkají, až budou zaočkovaní všichni hokejisté. Jaký máte na toto názor vy? Má Lener pravdu? Měla by opravdu skončit tato izolace sportovců od normálního světa, když už se mocně očkuje? Nebo souhlasíte s kroky NHL? Napište nám to opět dolů do komentářů. Spencer Knight debitoval v NHL. Brankoviště letos živou vodou polité Floridy hájí hvězdní, ale v posledních letech trošku nevýrazný Sergej Bobrovský a 26-letý Chris Drieger, který v letošním ročníku zkušenějšího kolegu dokonce přechytává. Na zádej mladých a budoucí hvězda floridského brankoviště Spencer Knight. 13. draftu z roku 2019 je považován za mimořádný generační talent brankoviště. Zářil v prestižní univerzitní soutěži NCAA, která vychovává ty nejlepší hokejisty Severní Ameriky, ale poté také na juniorském šampionátu do 20 let, kde letos dotál Spojené státy až ke zlaté medaily a předvedl hned několik fenomenálních výkonů. Ve středečním ranním zápase dostal tento talent poprvé ochutnat příchuť zápasu NHL, a to při dvojzápase proti Kolumbusu. V tom prvním sice pouze kryl záda Sergeji Bobrovskému, v tom druhém už zaujmul pozici startujícího golmana. No a jak se mu dařilo? Byl to opravdu skvělý debit. Za celé utkání na ně letělo celkem 44 střel a za svá záda pustil pouze jeden kotouč. Jeho tým zápas ovládl v poměru 5-1 a Spencer byl vyhlášen první hvězdou tohoto utkání. Nebyl jsem tak nervózní, jak jsem předpokládal. Kluci přede mnou odvedli dobrou práci, jen mi říkali, ať tam jdu a hrajou hokej, což se snažím dělat vždy, řekl Spencer Knight bezprostředně po zápase. Bartošák opět úřaduje, ve Finsku nafackoval soupeři. Kuriózní moment se stal ve čtvrtfinále Finské ligy mezi Lachty a TP Turku. Lachty totiž ovládlo prostřední část čtvrtého utkání a srovnali tak sérii na 2-2. V poslední části hry se však situace hodně vyostřila. V čase 59.21 hodně splanuly emoce a na ledě se vytvořila menší potička. Do ní nakonec zavítal i český gulman v barvách pelikánů Patrik Bartošák. Ten plný emocí doslova nafackoval svojí hokejkou soupeře 19-letého útočníka Markuse Nurmiho. Rozočí byl v této situaci nekompromisní a maskovaného muže okamžitě poslal s trestem do konce utkání do šaten. Tohle asi Patrik trošku přehnal. Machovský míří ze Sparty do KHL. Nějakou dobu se o tom spekulovalo, teď už však oficiálně. Matěj Machovský opouští Spartu a v příští sezóně bude hájit barvy Dynama Rigi hrající ruskou kontinentální KHL. Na tři sezóny ve Spartě budu vzpomínat v dobrém, jen mě mrzí, že se nám to v poslední sezóně nepodařilo dotáhnout tam, kam jsme si všichni přáli. Děkuji všem fanouškům i kritikům za to, že mě neustále tlačili kupředu, řekl Machovský po oznámení další hokejové výzvy. Machy si moc přál zkusit angažmá v zahraničí. Moc mu přejeme, aby se mu jeho sen splnil. Děkujeme mu za skvělé tři sezóny ve Spartě, kdy byl jednou z důležitých postav našeho týmu, řekl sportovní ředitel týmu Petr Ton. Uspěje Machovský v zahraničí? Napište nám váš názor dolů do komentářů. No a dostáváme se ke konci dnešního videa. Pokud si tě líbilo, tak budu moc rád, když ho označíš tlačítkem like a pokud si tě líbí naše další tvorba, tak nám určitě tady zanech odběr se zvonečkem, protože tak už o žádné nové video nepřijdeš. Sleduj nás i na Instagramu a to jak náš hokejový profil hokej.netradičně, tak i naše osobní profily Marek Boško a Libor Novák. Pokud by si chtěl naši tvorbu podpořit, tak v popisku videa máš odkaz na náš e-shop a tam si můžeš zakoupit naši speciální mikinu. Nebo pokud máš rád energetické nápoje, tak použij kód Hokej Netradičně pro 10% slevu na nápoje Bomba. Ty zakoupíš na e-shopu Bomba Energy. Já vám každopádně děkuji za obrovskou podporu a u dalšího videa zase příště. Ahoj.